Go to 2-6-4. Roger. 5. Go to 2-5-3. 3. Ready. Soldier 200. 10 o'clock. AT Soldier 200. Go to 2-5-4. Roger. 4. Move to 0-1-0. 4. Waiting. 6. Waiting. 7. Go to 0-8-3. 2. Move to push. 5 o'clock. Roger. 7. Waiting. 2. Waiting.
Novoclock, T-80, 500. From building 1 o'clock. Roger. Damn, 6 is down. Waiting. 4, ready. 4, out of ammo. 4, take weapon from soldier, 1 o'clock. Roger. 5, take magazine from building, 8 o'clock. Roger. 5, waiting. 4, ready. From building, 7 o'clock. Roger! Waiting. Soldier 200. 6 o'clock, man 200. 4, ready.
Roger. Five, ready. I've got him. AT soldier is history. Disembark. Roger. Five, waiting. From building 10 o'clock. Five, go to 2410. Roger. I've got him. To formation. Roger.
o'clock. Enemy chopper 500. Zatraceně, co je zase tohle? Rusové nasadili vrtulníky. Na to nemáme. Pryč! Já končím. Bojovat, když nasadili těžké bojové vrtulníky, to je šílenství. Co bude příště? Atomovka? Nikdo ti nesliboval, že to bude snadné. Poprvé jsme utrpěli opravdovou porážku, ale aspoň se z ní poučil. Nemůžeš vítězit, když neumíš prohrávat. Kašlu na takový keci. Tu se vzdát Rusům. Slibovali přece amnestii těm, co složí zbraně. A ty jim vážně věříš. Jestli se jim vzdáš, skončíš v lepším případě vládu, v horším na popravišti. Tak přestaň plnout a pojď s námi vymyslet, co dá. Kašlu ti na to, odchází! A vy, jestli máte trochu rozumu, půjdete taky! Dezertéry bychom měli rovnou střílet! Šáhni na mě a urazím tě pazouru! Tu pryč, kdo jde se mnou? Disketo! Stůj! Tohle je na polní soud! Nechte sakra těch pitomostí! Okamžitě složte zbraně! Vyber si, odlož ty, nebo... Ono to vystřelilo, to jsem nechtěl. Dost! Odložte ty zbraně, sakra, nebo vám pomůžu! Stojane! Zmizte mi z očí!